O, ten hloupý ovladač nemá vůbec žádnou logiku. Ne, ne, nechci, aby tančil Pogi Pogi. Chci, aby šel okamžitě do Foggy Bottom. A je, už jsou tu. Ten obrosaurus je tak velký, že tady něco rozbije. A přestaň tančit. Ustupte, paní starostko. Zdá se, že se obrosaurus chystá vypálit další střelu. Slyšel jsem křik, co je? O, obří plechový ještěr. Jejda. Čekoleto! Perfektně upečený. Sky, zkus někde najít obrosaura. Pav, křídla! Raidre, našla jsem obrosaura. Kde je? Blízko centrály. Všechny tlapky do centrály. Rychle! Nejdřív zachráníme Čikoletu. Nevrť se, Čikoleto! Rychle, Maršle, bouchne to! Wow! Čikoleto, naskoč! Wow! Jejda! A je, teď míří na nás. Připravte se, stříkačky a hadice, bude to... Můžeme! Pouštím vodu. Teď z trochu doleva. Doleva. To je ono. Drž to. Maršle, tlapky, zastavili jsme robota. Jo! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Ještě jednou díky za chleba. Naschle. Asi mám chleba v hlavě, protože cítím jeho čerstvou vůni. Co se to děje? Pozor, letí přímo na nás. Sky, stádo kraviček nám létá s farmářským domem. Přileď s vrtulníkem a rychle. Do oblak a ještě dál. Raidre, už ten dům vidím. Sky, můžeš zařídit, aby krávy i s domem přistály? A máme tu další konzumenty, Raidre. Kša, kša! Betty, no, ztrátíte výšku. Musíme se připravit na nouzové přistání. Chasey, dostaň všechny z ulice. Rocky, připrav přistávací dráhu. Provedu, Raidre. Skvělá práce, tlapky. Tak Sky, a teď s nimi pěkně měkce dosedni. To ne! Skvělá práce! No, Raidre, musím vám ze srdce poděkovat za tu nejodvážnější záchranu, co jsem kdy v životě viděl. To nestojí za řeč, farmáře, ale kdykoliv vám obří bochník odnese váš vysněný dům, stačí štěknout o pomoc. To se mi zdálo. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane. Díky, že jste tady. Pštrosice Olivie je v maléru. Ale bude v pořádku, protože jí pomůžeme. Rable, jeřábem uvolníš kámen a osvobodíš Olivii. Sky, ty si vezmeš postroj a vytáhneš ji z kanionu. Odvážné tlapky už se ženou. Raidre, jdete akorát na čas. Olivii, pomůžeme. Neboj, Oskare. Jeřáb! Super, tahej. Tak, Sky, a teď postroj. Olivii se letání nelíbí. Radši ji dám na zem. Musíme najít jiný způsob, jak ji dostat k vejcím. Chudák Olivie,
Má bolavou nožku. Sama domů rozhodně nedojde. Potřebujeme kola. Robopse, ozvi se. Chci, abys přivezl tlapkátor. Odvezeme Olivii na ranč. Je tu tlapkátor, Olivie. Robopes tě odveze. Teď ji naložíme a pak... Kšak, kšak! Rajdre! Robopse, nahoď trysky do ženě a přiveď je. Stát! Stůj! Díky, Robopse. Děkujeme, že jste nám zachránili pštrosí rodinku. O nic nešlo. Kdykoliv máte problém, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Plavoucí parket pana Vingnata vyletěl moc vysoko. A jelikož máme spoustu tanečníků a jeden hodně velký parket, potřebuju všechny tlapky na palubě. Jasná Jdeme věc. Jdeme na to. Spolehni se. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Musíme ten parket vyrovnat, lidičky. Držte se. Už jsme tady. Žádnou paniku, lidi. Mám ještě v rukavu pár dobrých tahů. To nebyl jeden z nich. Určitě jsem vyhrál, takže si tu trofej můžu hned teď vzít. Lituju, ale trofej se bude předávat až po koncertu, starosto Humdingre. No, ty máš svůj rozvrh a já zase svůj. Ale myslím, že už to má. Wow, Rajdre, co se to děje? Ten rozbitý ovladač asi spustil trysky. Ale teď míříme k zálivu. Robopse, leť nad ten parket a uvolni lana z háky. Tlapky, připevněte háky k platformě. Roky, vypni trysky. Jasně, jsou vypnuté. No ne. A trofej patří tady. Tlapkové patrole předvedly nejlepší tanec večera na parketu i mimo něj. A díky za záchranu. Žádný problém. Kdykoliv vám parket tančí rock'n'roll, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Děkuju. Musíme zachránit stegosaura uvízlého v jámě. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Nasadíš si na vůz nabírák a s tím stromem pohneš. A taky potřebuju Rexe. Ty vezmeš dinodrapák a posuneš ten druhý strom. S velkou dinoradostí! A Sky. Až odsunou stromy, spustíš se s letadlem a vyneseš stegosaura z jámy. Do oblak a ještě dál! Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Za chvíli budeme u malého stegosaura. Už jen malý kousek. Tady! Jsem tak ráda, že jste tady. Procek je tam beznadějně uvízlý. To bylo jeho jazykem. Vydrž, kamaráde, dostaneme tě ven. Dobře, Rocky, Rexy, odvalte stromy. Jasně! Dinodrapák! Raz, dva, tři, teď! To je spolupráce, tlapky. Tak jo, Sky, je čas ho vytáhnout ven. A postroj! Ty to zvládneš, jenom se pořádně připrav. To je ono. A je to. Výborně, Rexy. Sky, vytáhni ho. Zipiš. Teď už jen najít místo, kam ho spustím. Hele, kdo našel mamku? Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.
simulovat zlomený prst byl můj nejlepší nápad ze všech. Haha, říkejte mi, starosta Hamgenius! O které je to tlačítko? Tohle! Maynarde! Paní Marjorie Ryderovi? Nebojte se, paní Marjorie. Maynarda najdeme. Chasey, šlápni na plyn a zastav Hamdingera svou sítí. Ruf, ruf! Síť! To ne, prosím, nestříkej. Síť nepomohla. Starosta a skunk jedou směrem k řece. Tlapky, vyrazte k řece. Musíme zachránit pár zvířat. Postavte u břehu řeky barikádu. Skunka, vezmi skunka! Prosím, naskočte si. Na co je ten knoflík? Dobrý postřeh. To se povedlo, Zumo. Dobře řídíš, Maynarde. Oh, konečně. Zpátky na pevné zemi. Oh, taneček, taneček. No, to jste se nám nějak rychle uzdravil. Oh, Rydre, tlapky, děkuji, že jste Maynarda zachránili. A také starostu Hamdingera. Díky, tlapková patrolo. Rádo se stalo. Když máte nějaký problém, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Hepsi! O, našli jsme je! Vidíte ty zlaté kosti? Ha, ha, všechny jsou jen mé! Čekoleto, zůstaň tam, já si pro tebe doběhnu. O, ahoj, Čekoleto. Cože? Rydre, celý dům se bortí. Co? GPSka říká, že jsme skoro pod radnicí. Co se tu děje? Rychleji, nakládejte rychleji. To zní jako... Starosta Hamdinger? Dost! Chcete ty zlaté kosti pro sebe? Jenže jsou mé! Na plný plyn! Ne! Musíme radnici zvednout! My ti pomůžeme, bráško! A my jsme tu taky! Fajn! Potřebuju ty kovové trámy! Jedeme na zelenou! A hotovo. Radnice se rychle bortí. Žádný problém. Zkusím ji jednoduše zvednout. Tímhle dokonale vyladěným zvedačem. Opatrně, Roky. Ano. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. V Barkinbergu mají velký malér. Celý hrad ovládla zvířata. Dostaneme je pod kontrolu, než se něco stane. A pan hrabě visí na Gargoylovi. Pro pána krále. Na tuhle misi potřebuju Sky. Do oblak a ještě dál. A Chase. Chase už se žene. Odvážné tlapky už se ženou. Patrolo! Chcete svést? Moc děkuju. Není zač. Muf! Laserová mříž. Moc hodný hrošík. A teď pojď za mnou. Chasey, Marshall míří tvým směrem s párem zvířat. Marshle, tady jsem, k padacím dveřím. Zdá se, že jsou všichni. Ale jak se ta zvířata do hradu vůbec dostala? Myslím, že to byla práce zlatíčka.
Ona má korunu! A nechám si ji, Busby. Ne, tudy ne! Zdá se, že se potápí. Zumo, omrkni to. Ridere, noří se do bahna. Musíme ho dostat ven. Chasey, máš nafukovací kostku? Za 3, 2, 1, teď! Vezva! Výborně, parto! Jo, nikdy mě nechytíte! A je! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Zdravím, pane. Jak se daří ve Štěkýnbergu? Ukradli nám štít. Štít s mapou k chrápavému kotli. Chrápavý... kotel? Je to kouzelný hrnec, který uvrhne lidi do spánku. Dobře, už jedeme. Zdá se, že všichni ve městě spí. Princezna a hrabě spí také. Nemůžeme do města. Když vyjedeme do toho oblaku, usneme potom také. Ridere, kotel je na střeše blízko Big Benže, hned vedle hodinové věže. Marshle, Rocky, zkuste zastavit tu mlhu. Jasně. Zvládneme to. Kéž bychom měli budík, který by každého probudil. Rable, to je skvělý nápad. Chasey, vylez nahoru na hodinovou věž. Necháme Big Bench zazvonit přes tvůj dračí megafon. Bude to ten nejhlasitější budíček na světě. Ale jak zazvoníme? Hodiny nejsou zdaleka na 12. Použijeme magnet, abychom posunuli kovové ručičky rovnou na 12. Ale jak ten magnet tam nahoru dostaneme? Ty ho tam katapultuješ. Ruf, dračí megafon. Jsem na místě, Ridere. Paf, katapult. Teď! Děkuji, Sir Ridere, a díky i vám, tlapritíři. Opět jste zachránili Štěkýnberg. Sledujte celé epizody na Nickelodeon. Mocné tlapky připraveny do akce, Ridere, pane! Skvělé tlapky, tahle záchrana bude přímo nadpozemská. Někdo proměnil maják v kosmickou loď a míří do vesmíru. A co hůř, uvnitř je kapitán Turbot. Jejda. Musíme dostat maják i kapitána Turbota na zem. Mocná Sky. Maják rychle stoupá, proto použij vzdušný vír, abys ho naklonila na stranu. Mocný Rable. Ty použij svou supersílu, aby byl mocný paprsek ještě mocnější. Musíme tu budovu poslat zpátky na zem. Mocné tlapky už se ženou. Tak a je to. Maják už nemíří do kosmu, Ridere. Mám tě. Bravo, mocné tlapky. Nevím, jak dlouho. O, tak ještě udržím. Zumo, Rocky, vezmete si vznášedla a sejdeme se na vodě. Rocky, Zumo, je čas se dobít. Teď! No teda, vidím až dolů na dno. Tamhle je! Je přímo pode mnou! Zumo, zastav ten maják. Míří přímo na mořského sumíše. Jo! Je jako nový! Taky jsem rád, že tě vidím, Francoázi. Zachránili jste mě i můj domov, tlapková patrolo. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ridere, pane. Děkuji, že jste přiběhli. Po Adventure Bay mizí mobilní telefony. Pro pána, Kali!
a lidé nám nemůžou volat. Proto tohle bude velká policejní záchrana. Chasey, ty se svými schopnostmi povedeš tým. Potřebujeme všechny, abychom to rozlouskli. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Jsem tak ráda, že jste tady. Zvládneme to, Katie. Marshle, sundej Kelly pomocí žebříku. Jasně, šéfe. A, žebřík. To lejtá. Pane Portre, řeknete nám, co se tu stalo? Hrál jsem na telefonu hru, když se mi náhle sesypaly konzervy. Šel jsem je sbírat a telefon zůstal tady. Možná budou u těch konzerv nějaké stopy. Rocky, vezmi skener a zkus něco najít. Skener! Chasey, jsou tady stopy a jsou maličké. Kam asi vedou? Voní skoro jako meloun. Jdeme za tím pachem. To je mýval. Tančící mýval. Už to chápu. Mývalové schání v noci potravu. Proto šel po těch melounech. Měl bych nápad. Tak povídej. To je ono, kamaráde. To je hudba z kukuřičné hry. Díky. Jo, zvládli jste nejlepší. To. Díky, tlapky. Děkuji, Rydre. Není zač. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. A teď prosím pozor, zatleskejte kočičí partě. Až budete v nesnázích, stačí mňau a zachrání vás. Zase ta koťata. Ale Adventure Bay se pomoc hodí vždycky, ne? Jen se neboj, Chasey. Tlapková patrola bude pro naše město vždycky na prvním místě. Ovšem nenadlouho, když je budou moje koťata předhánět. Díky, Rydre. Na zahrádku pořád padají zbytky jídla. Rydre, na střeše je kotě a něco hází dolů. To asi ne. To nemůže být kotě. Já to věděl. Starosto Hamdingre, to vy jste nastražil všechny ty lumpárny, že ano? Koťátka, jdeme. Pa, pa. Ča, ča. A nic nevidím. Otravní radci. Pane starosto, jste v pořádku? Pomoc, koťata, mňoukám přece o pomoc. Myslím si, že teď nemají čas. Sky, potřebujeme záchranné lano. Už letím. Děkuju vám, patrolo, že jste mě i mou partu zachránili. Není zač, starosto Hamdingre. Kdykoliv je potřeba, stačí štěknout o pomoc. A pokud to nezabere, tak prostě křičte. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Hele, teď jsem viking. Nic nevidím. To ne, to je nepořádek. Musíme to uklidit, mini patrolo. Je, kde je želva? Ou, tamhle je. Želvo, stůj! Týme, želva utíká a pěkně rychle. Nechceme, aby zabloudila. Mini patrola už se žene. Jsem si jistý, že želva utekla někam tam. Ha? To není želva, to je miska z muzea. A umí chodit? O, je to myška. To znamená, že želva je pořád v muzeu. Ale kde to muzeum je? Alexi! O, je čas zavolat patrolu. Vidíš něco, Chasey? Ani ne, Rydre. Zapni světlo. Třeba ho Alex uvidí. Uf, světlo. Alexi! Alexi! Parto,
Někdo nás schání. Myslím, že to je patrola. Haló, tady jsme! Chasey, posviť nám tamhle. No, nevidí nás, ale snad uvidí tohle. Haló, tady jsme! To je Alex. Našli jsme je. Jedeme! Promiň, Ryder, že jsem nikomu nic neřekl. Slibuju, že už se sám nikdy nikde po nocích toulat nebudu. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste přiběhli. Míč starosty Hamdingera rozbíjí po městě věci a kazí Melounový festival. Na tuhle misi potřebuju Chase. Vezmeš si síť a chytíš míč, aby už nic dalšího nezničil. A Rockyho. Pomocí nářadí opravíš to, co už míč rozbil. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tak šup, tu síť. Jo, mám ho. Jo, jo. To ne, drž se dál od mého geniálního melounu. Paní starostko, zachráníme vás a vím, která tlapka to zařídí. Haló, tady jsem. A teď už tady. To bylo těsné. Ten míč skáče jako bláznivý. Musíme ho zastavit, abychom zachránili starostku. To je ono. Rocky, musíš se mrknout do svého auta. Připrav se na dávání košů. Jasně. Musím tu trampolínu upravit. A teď je z ní největší basketbalový koš. Hamdingerův obří meloun jim nepropadne a zaručeně ho zachytí. Jdeme na to. To stačí. A právě včas. Oh, Chasey, tvůj odpalovač. Teď Sky. Oh, díky, tlapková patrolo. Nemáte zač. Kdykoliv máte problém, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Netopíří rodinka. Podívej na ty chlupaté rošťáky, jak spí. Spí dál, netopírku, ještě není čas vstávat. Tohle není zlato, jen staré víčko od láhve. Sesův! Možná, že jsou tam dole lidé. Rychle, musím je běžet varovat. Sesův! Sesův! Co je to za zvuk? Sesův! Ja? Musíme odsud pryč. Netopíři, musíte ven. Kámo? Je po všem? Teď je po všem. Tak co, jste v pořádku? Jsme, strýčku Otisy. Děkujeme za varování. To ne, netopírci jsou uvězněni v jeskyni. Vydržte, maličcí. Zavoláme na pomoc tlapky. Téda, to je přesně kámen, jak jsem si představoval. Neboj se, netopírku, tvou rodinu vysvobodíme. Everest, víš, co máš dělat? Hop, drapák! Je na čase ten balvan odvalit. Oh, díky za záchranu netopíru, tlapky. Když máte potíže s netopíry, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Paní starostko, co je? Danny je ve svém ptačím kostýmu, vysoko v oblacích. Unesli ho orlové a právě s ním letí někam daleko. Ale jestli má na hlavě helmu, tak je možné, že pořád vysílá živě. Podívám se. Tady odvážný pták X. Letím za svým dosud největším dobrodružstvím. Musíme ho zachránit. Žádná velká práce neodolá naší tlapce.
Tomu říkám hustý přistání. Už chápu. Fanoušci, extrémní opeření letečtí instruktoři, se snaží odvážného ptáka X učit létat. Lituji, ptáčci, ale neletím. Díky za zvedačku. Hele, jde mi to. Denny si myslí, že létá, ale vždyť jenom skáče. Musíme ho nějak varovat, ale neuslyší nás. Už vím. Chasey, vezmi dron a pošli Dennymu svou vysílačku. Lov! Dron! Dronová zásilka se veze. Hustý, prší tady vysílačky. Promluvme si potom. Zrovna teď mám lekci létání. Denny, vydrž, dokud tě nezachráníme. Já toho létání nechám. Pomoc! No tak, křídla, leďte! A odteď nech létání na mě! Díky za záchranu, odvážné tlapky. Nemáš zač. Když je nějaký extrémní problém, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ridere. Pane, musíme najít ztracenou mapu a spravit rozbité saně, jinak Santa nebude moct rozvést vánoční dárky. Kde je moje mapa? Ale ne. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Špion Chase jde do vánoční akce. A Rockyho. Jedeme na zelenou, na severní pól. Bezva, odvážné tlapky už se na Vánoce ženou. A to nebeš! To je marné. Rocky, zkus zjistit, co se na saních porouchalo. Jdu na to. Je čas najít ztracenou mapu. Chasey, objevíš nějakou stopu? Jasně. Myslím, že cítím skořici. To bude z té buchty, co jsem jedl, když jsem procházel mapu. Co? Takže i mapa bude vonět po skořici. Cítím ji, jde to tamhle z toho směru. Ruf, dron. Jak to jde s těmi saněmi, Rocky? Bude to oříšek. Tu techniku jsem nikdy neviděl, ale snažím se. Bezva. Ridere, našel jsem část mapy na vánočním stromě. Na téhle části je Adventure Way. Jestli Santa neuvidí, nebude vědět, že má zastavit. Musíme tě vzít na severní pól a rychle. Ale zdá se, že moje saně na dobro odešly. Jen klid, jsou jiné způsoby, jak tě tam dostat. Tak deše, tak dense. Santo, počkej! Ho, ho, ho! Co to je, Percy? To je chybějící kus mapy k rozvážce dárků. Adventure Bay, ovšem, na ty milé lidi zapomenout nechceme. Díky, Percy. Za všechno vděčím Ryderovi a tlapkové patrole. O, Santa, je to vážně on? Yes! Ho, ho, jste hodní příci. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ridere, pane. Chasey, to jsi ty? Jo, s Čikoletou jsme usnuli a když jsme se vzbudili, nějak jsme si vyměnili těla. Teda, to je divné. Díky, že jste tu, tlapky a slepičko. Silný vítr zvedl loď vysoko do vzduchu až na vrcholek Jakeovy hory. Rocky, ty sestrojíš přívěs, kterým odvezeme loď do zátoky. A Chasey, vezmeš naviják a přemístíš loď na přívěs. Odvážné tlapky už se ženou! Kde jsou Chase a Čikoleta? Týmová práce chce čas, ale zvládneme to. Já vím, že jo, Chico, teda Chasey. Tak jo, Rocky, jdi na ten přívěs. Přívěs je hotový. Připojíme přívěs k tvému autu a odvezeme loď zpátky. Jestli se ten přívěs rozbije, loď bude na třísky. Tlapky, přívěs se utrhl a loď se řítí dolů směrem k vám. Rychle, musíme ho zastavit. Jo, jsme před přívěsem. Až řeknu teď, tak začni zpomalovat. Pok, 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 teď. Kvap. Vydrž, vydrž. A pok, pok.
trapézva. Jo. Je všechno v pořádku? Oj, oj, oj. Co, vy taky? S Volim jsme vám chtěli říct, že je fantastické, že naše loď zase pluje. Ha, díky, Patrolo. Zase mám tlapky. To byl tedy sen. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tohle je můj oblíbený komiks. Tlapinátor. Bezvá. Super. Hrajme si na Tlapinátora. Hra na Tlapinátora? Chceš hrát? Paní starostko, všechno v pořádku? Vůbec ne. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Nešťastnou náhodou vypadlo z letadla brnění pro starostku. Rozpadlo se a popadalo po celém městě. To je dárek, který chce dát princezně. Proto musíme jednat rychle. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. S pomocí recyklačního vozu dáme všechny kousky dohromady. Jedeme na zelenou! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Snad to nakonec dobře dopadne. To doufáme všichni. Paní starostko? Vlak s princeznou právě dorazil, že už je to brnění připravené. Podívejte se sama. Vítejte, vaše výsosti. Máme velmi výjimečný a úžasný dar pro princeznu. Omlouvám se vám za ten rachot, paní starostko. Jak někde zastavíme, dostaneme brnění. Paní starostko, máme to... Ahoj, Rajdre. Věděl jsi o tom, že princezna má v tomhle celém vagónu naložené brnění? Vážně? Rajdre, já bych měl nápad. Hned jsem tu. Rable, vrať to brnění do recyklačního vozu. Tlapinátor, jsme velcí fandové. Děkuju moc, Patrolo. Kdykoliv potřebujete zvláštní dar, štěkněte o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Danny a Ace chtěli vylézt na El Grande a rozstřílili orla. No a ten je teď drží na Římse. Na tuhle misi potřebuju Sky. Doletíš tam vrtulníkem a odlákáš ho, aby dal Ace a Danny mu pokoj. A do oblak a ještě dál. A špiona Chase. Ty použiješ zipline a pomůžeš jim z té Římsy. Špion Chase jde přímo do akce. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Orel mi ukradl selfiečku. Rajdre, jsem extrémně rád, že tě vidím. Ten orel nám nechce dát pokoj. Sky, odlákej ho od nich pryč. Rozumím, Rajdre. No ten je ale veliký. A má teda pořádné drápy a taky zobák. Tady, pipipipipi. Honem, za mnou. Už chápu, chceš si hrát? Ty vůbec nejsi děsivý, jen si chceš užívat. No tak jo. Ace, Danny, vydržte. Dostaneme vás dolů, než se orel vrátí. Chasey, tvůj zipline. Jasně. Uf. Zipline. Hned tam budu. Tak jo, Danny, a teď ty. Jsem ráda, že jsi v pořádku. Já taky. A děkuju, Patrolo. Není za co. Moje selfie tyčka. Díky, orlíku. Nedáme si další výstup? Proč ne? Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Zdravím závodníky z Adventure Bay i nováčka? Kdo to je? Nikdy jsem ho tu neviděl. Jsem Hamkluk, nejhustší dítě v tomhle městě. Tady nejde o motory, o rakety či jiné pohony. Všichni na značky. Připravit? Teď! Jdeme, Alexi! Juhu! Raketový pohon!
Jsem rychlý jako drák! Jede moc rychle! Hopla! Ha! Alex a Hamkluk potřebují pomoc. Žádná práce na závodech neodolá naší tlapce. Zařídíme to, Alexi. Zuma tě za okamžik dostane zpátky na dráhu. Jo, uhu! Díky, Patrolo! Pa! Výborně, Zumo. Jedu se podívat na Chase a Hamkluka. Jedu tě zachránit. Co? Vyhrávám! Oh, hop, síla! To je starosta Humdinger a je na raketě. Tak už mě prosím vás někdo zachraňte. Já vás chytím, jen žádnou paniku. Tobě se to řekne, ty nesedíš na splašené raketě. Naštěstí jsem vůbec nepanikařil. Tímto se stáváš vítězem závodu motokár v Adventure Bay. Díky, paní starostko. Bez tlapkové patroly bych to nedokázal. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Turbotovi jsou v nebezpečí, tlapky. Sedí na hřbetě Triceratopse. Pořádně divoká jízda. Na tuhle misi potřebuju Sky. Paf, do oblak a ještě dál. A Rexe. S velkou tino radostí! Bezva! Odvážné tlapky už se ženo! Toho dech nás, létající ještěrko! Chasey, odpoutáme pozornost! Ruff! Odpalovač! Sky, máš šanci! Chyťte se po stroje! Ty běž první! Díky! Jeden dole, tak ještě jeden! O, jeminé, o, splašený dino! Rychle, jsem popasa v dechtu, tady! Robopse, spust dolů z dinotlapkátoru podavač. Rexy, ty uklidni Triceratopse. Spolehni se! Jen klid, dostaneme tě ven, tak se připrav, cvalíku. Vytáhni ho. Výborně, a teď Francoáze. Dinodrapák! Merci, Rexy. Robopse, vytáhni je ven. Zachránili jste nás před prehistorickým nebezpečím. Není zač. Kdykoliv máte prehistorický problém, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Co je to za zvuk? Já nevím. Je, tady je můj dron. Ten ovladač pořád nefunguje, jak má. Trochu zesílím signál a... Jo, super! Dokázal jsi to? Jo, dokázal. Juhu! Ha, ha, ha. Ne! Moje rolba! Jede sama od sebe. Splašená rolba. Ovladač teď funguje parádně. Ne! Everestina rolba, ale kde je Everest? Jsem přímo tady. A oba jsme dost unavení. Ahoj. Svezu tě čtyřkolkou, Jakeu. Naskoč si Everest. Díky. Tak jo, kamarádi, za sněžnou rolbou. Rable, předjeď ji a použij pytle jako bariéru. Jasně, Raidere. Díky za svezení, Rable. Žádný problém.
tak rychle, Rolmo. Výborně, Rable. Omlouvám se za ten zmatek, co dron napáchal. V pořádku. Když se ovladač vymkne kontrole, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Sluší vám to, paní Margery? Díky, paní starostko. Ale s tou pochodní opatrně. Potřebujeme ji na zapálení ohně, až budeme zahajovat hry. Nechtěla bych uklouznout nebo zakopnout. Oh! Paní Margery, jste v pořádku? Je mi fajn, drahá. Kam se poděla pochodeň? A ne, všichni rychle z parku. Paní starostko, je všechno připravené na zahájení? No, bylo, ale teď ze země vychází kouř. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Děkuji, že jste si pospíšili, patrolo. Co ty na to, Maršle? Nad zemí vůbec nic nehoří, takže to musí být kořeny. Musela to začít ta pochodeň, když spadla do syslí díry. Chasey, podívej se termoskenem. Hoří kořeny. Sky, ty se podíváš zhora, jestli kouř není ještě někde. Křídla! Maršle, Raidre, vidím další kouř! Má pravdu, tamhle je další oheň. Plameny zachytily další kořeny. Podívejte se, vyhání sisly z tunelu. Ty tunely jsou ale všude pod zemí. Takhle dostaneme vodu k požáru. Nejdřív musíme zařídit, aby všichni sisly vyběhly. Máte tady dobroty! Počkej, syslí poplach. Ahoj, prcku, ty nám chceš pomoct porazit požár. Maršle, rychle. Vydržte. Všechen kouř je pryč, Maršle. Po požáru není ani stopa. Výborně, zvládli jste to. Jo! Jo! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Vítejte na ornitologické soutěži tady v Adventure Bay. Já se k těm úžasným letcům potichonku připlížím a potom je vyfotím. Připravit? Pozor! Teď! Mandelík modrobřichý. Oh, hnízdo, fotka ptáčat bude rozhodně skvělý úlovek. Aha! A teď pošlu zbytek fotografií paní starostce Goodwayové. Radši zavolám tlapkovou patrolu. Vysím nahoře, odvážné tlapky. Hned vás sundáme, abyste mohl pokračovat v soutěži. Žebřík! Kapitáne Turbate, můžete slézt? Bohužel na něj nedosáhnu. Pomůžu vám. Wow! Jsem v pořádku. A ptačí maminka taky. Já, hnízdo. My se o to postaráme. Tak pojďte dolů. Rocky, najdi něco, co poslouží jako nové hnízdo. Pro jednoho odpad, pro druhého poklad. Ptáčátka, mám pro vás krásné pohodlné hnízdo. Skvělá práce, Rocky. Teď dostaň hnízdo na bezpečné místo. Třeba tam. Drž se, Rocky. Tak, prosím, ptáčátka, bude se vám tu líbit. Myslím, že to bylo v ptačí řeči, děkuju. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Kapitáne Turbote, jak jde návštěva babičky Tilly? Nic moc, Raidre, jeden zlý delfín ji odvlekl do moře. Co? Zdá se, že už je pěkně daleko. Žádný strach, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Je, delfí! Ty mě asi zpátky na tu loď neodvezeš, že ne? Nebojte se, babičko, my vás zachráníme. No, vy jste ale velice milí.
Chasey, Zumo, jeďte! Tak, kde je ten delfín? Ahoj, tlapky! Tamhle je, bráško. Tak jo, pane delfíne, otočíme tě zpět. Babička má problém se udržet. Chasey, je čas na olihní džerky. Rozkaz. Ruff. Do toho. Olihní džerky. Skvělá trefa. Tak jo, Zumo, jeď za babičkou, kdyby uklouzla. Jdu na to. Dřív jízda na delfínu a teď surfování na člunu. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Zrna jsou připravená ke sběru. Ha, a Čikoleta si to užívá. Co to je? To je zvěromatik. Sklidí všechnu kukuřici, co bydu. To je přímo zběrtastické. Dokázal by sklidit i další plodiny? Kolik by nám ušetřil času? Ano, třeba hrášek nebo tuříny. Čikoleta tuříny přímo miluje. Kam se vůbec moje roztomilá slepička poděla? Sběr, sběr. To ne, co se s tím strojem děje? Vymknul se kontrole. Nemůžu najít svou Čikoletku. Kde pak je? Je čas zavolat tlapky. Sběr, sběr. Našla jsi Čikoletu, Sky? Zatím ne, Ryder, ale hledám dál. Co se sběromatikem stalo, Rocky? Dobrá zpráva. Našel jsem Čikoletu. A špatná? Je uvnitř sběromatiku. Sky, našli jsme Čikoletu. Je ve sběromatiku. Už tam letím. Drapák. Na, Čikoleto, dej si. Sběr. Kam ten sběromatik letí? Honem, Čikoleto. Vím o někom, kdo bude rád, že tě vidí. Prosím, starostko. A je v pořádku. Děkuju, Sky. Jsi nejlepší. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Ahoj, Marshle, koho pak tu máš? To jsou dvojčata, není to super? Já jsem Ella. A já tak. A hledáme ptačí dámu. Ptačí dámu? Pomoc! Jsem nejpůvabnější padouch, co tohle město kdy vidělo. Ha-ha! Paní starostko. Nějaká podivná ptačí žena zvedla naše čisté auto do oblak a narazila do našeho krásného mostu. Ptačí dáma! Možná se každou chvíli zřítí. Dobře, jdeme na to. Mocné tlapky už se ženou. Čikoleto, mocná Sky nás přišla zachránit. Ryder, starostka Woodwayová a Čikoleta jsou uvězněné v hnízdě. Musíme najít cestu dovnitř, ale všechny tlapky mají práci. Znám pár hafíků, co by mohli pomoct. My? Je čas myslet ve velkém. Výborně, mocná Elo. Rable, vezmi Taka a pomozte starostce. Spolehni se, Rajdre. Ty lasery jsou velký problém. Prolezu skrz ně. Jo, to byla super záchrana. Díky, mocné tlapky.
Ještě jednou díky Rajdre a mocné tlapky. Zachránili jste mě, Čikoletu a Adventure Bay před ptačí dámou. Žádný problém, ale bez mocných dvojčat bychom to nezvládli. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Bez Memalonu jen tak létám si, za velkým dobrodružstvím já se vydám, kam jen chci. Nebojím se, stačí jen být stále nad vodou, jsem cestovatel Travis a tohle je má velká show. Racek! Víš co, budu ti říkat? Rackoleta! Rackoleto, tamhle to je severní pól. Co? Bez sněhu? Ahoj, Trekre, co je? Hele! Připadám si jako v zimní pohádce. To je Čikoleta. A Travis? Jo, a on si myslí, že je na severním pólu? Už jedeme. Robopse, vydej se do džungle. Ahoj, Rajdre. Je nahoře. Vydržte, Travisy, jdeme pro vás. Rajdr, jak jste se dostali až sem na zamrzlý severní pól? Chasey, vypust síť, do které Travise a Čikoletu zachytíme. Dostaneme vás dolů, Travisy. Pospěšte si, hele. Tohle dobrodružství je čím dál lepší, přímo úžasnější. Chasey, vypust síť. Ruff, síť. Hopsa hejsa, kde je pavouk, co upletl tuhle síť? Musí být obrovský. A tak se slzou v oku loučím se severním pólem. Bohužel se též musím rozloučit se svou věrnou společnicí, Rackoletou. Ale mám novou kamarádku. Kam to bude, Křečkoleto? Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Musíme rychle vyrazit do Štěkingbergu. Takže tohle určitě bude... Tlapková mise! Robopse, přepni nás na tajný režim. Tlapková patrola, díky bohu, že jste tady. Já jsem zmizela. Její portrét, víte? Chasey, zkus najít tady kolem stojenu nějaké stopy. Rajdre, tady ten žlutý flíček na podlaze voní jako sýr? Ano, je to tajná ingredience do mých rechlesnoucích bahev. Sleduj ten pach, Chasey. Je to laskonka a má nějaký obraz. Laskonko, kde je královský portrét? Netuším, o čem mluvíte. Tohle je přeci můj obraz. To je vůně francoázových sírových barev. Vychází z toho obrazu. Ráda bych zůstala a klábosila, ale musíme jít. Laskonka by s tím obrazem neutíkala, kdyby to nebyl doopravdy princeznin portrét. Můj nos ví, že to tak je. Tlapky na misi už se ženou! Laskonko, ty zlobilko, jak to, že jsi hrála s mým královským obrazem? Já ti ho ale nevzala, princezno, vidíš? Díky, že jste ho zachránili, tlapková patrola. Není zač. Kdykoliv vám zmizí obraz, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Zlatý poklad zmizel. Parto, běžte a najděte ho. Rajdre, Carlosi, něco mám? Našel jsem stopy. Takové jsem nikdy neviděl. Teda, ten má ale velké tlapy, co? Zmizel poklad a bylo tu nějaké zvíře s velkými tlapami. To musel udělat velkotlap. Nevíme, kdo ho sebral, ale víme, že tak starý poklad by měl být v muzeu. Musíme ho najít. Rajdre,
Mezi stromy jsem viděla něco zlatého a lesklého. Ten zvuk, to je Mandy. A má potíže. To ne, chytil jí velkotlap. Mandy, pomůžu ti. Poklad. S takovou spadne do řeky. Sky, zvládneš ho chytit? Ha, jasně. Přátelé, vidíte ty tlapy na zlatém sloupku? Vypadají přesně jako ty podivné stopy. Takže je nedělal obr, žádný velkotlap? Byl to ten válec. Společně s opicemi. Díky, že jste mi ten sloupek přinesli zpátky. Žádný problém. Máte-li potíže, stačí úka, úka o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. O, ten hloupý ovladač nemá vůbec žádnou logiku. Ne, ne, nechci, aby tančil Pogi Pogi. Chci, aby šel okamžitě do Foggy Bottom. A je, už jsou tu. Ten obrosaurus je tak velký, že tady něco rozbije. A přestaň tančit. Ustupte, paní starostko. Zdá se, že se obrosaurus chystá vypálit další střelu. Slyšel jsem křik, co je? O, obří plechový ještěr, jejda. Čekoleto! Perfektně upečený. Sky, zkus někde najít obrosaura. Křídla! Raidre, našla jsem obrosaura. Kde je? Blízko centrály. Všechny tlapky do centrály. Rychle! Nejdřív zachráníme Čikoletu. Hop, stáhnout okna! Nevrť se, Čikoleto! Rychle, Maršle, bouchne to! Wow! Čikoleto, naskoč! A je, teď míří na nás. Připravte se, stříkačky a hadice, bude to... Můžeme, pouštím vodu, teď, z trochu doleva, doleva, to je ono, drž to! Maršle, tlapky, zastavili jsme robota. Jo! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane! Hav-Hav klan uvízl i s paní starostkou v autobusu na Twisty Top Mesa. Starostka s turisty tam zůstali uvěznění. Pomoc! Na tuhle misi budu potřebovat Wildu. Super! Jsem připraven na divokou jízdu. A Rabla. Rabl, už se motožene! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! O, Raidre, jsem tak ráda, že jste tady. Přišli jsme na pomoc. Rable, začni odklízet cestu. Můžeš se spolehnout. Mňau, super rychlý pohon. Mňau, klubíčkový odpalovat. Ju, to je pro vás. Vždycky jsem chtěl dělat pro vás ochotce. Nepotřebuju, aby mě ti dobráci zachraňovali. Obzvlášť ne kočka. Hapkepe, bude lepší, když... Hav-Hav klan miluje nebezpečí. Wilda, nad tím autobusem získáme kontrolu. Rabl se snaží včas odklidit tu kamennou stěnu. Vytáhnout hroty. Je po další motorce. Mňau! Připrav se. Rychle, Rable. Měl bych nápad. Rampa. Udělal rampu. Mňau. Juchu. Raidre, Wild,
Hledo, mototlapky, díky, že jste zachránili den. Když váš autobus přepadnou motorkáři, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlap rytíři připraveni do akce, Rajdre, pane. Drák unesl dva malé dráčky a my je musíme zachránit. Ale musíme být opatrní, protože hledá i jejich máma. Takže na tuhle misi budu potřebovat Sky. Tlap rytíř letí do oblák. Bezva, tlap rytíři už se ženou. Přilepili jste se? Smůla. Patří vám to za to, že jste si rozpustili všechny svoje marshmallowny. Ahoj, dráčci! Kdo tady má hlad? Fuj! Jiskříku, pomoz nám! Jdeme na to, drápe! Tlap rytíři, budu vás potřebovat všechny. Jsme na cestě, Sire Rajdre! To ne! Dračice si myslí, že chceme ublížit jejím malým. Roky, spust hák a chyť honem ten vůz. Jdu na to! Mavíte! Jo! Já padám! Chasey, teď ty! Wuf! Dračí síň! Mnohem lepší. Není zač, mámo dračice. Hlavně pamatuj, kdykoliv tvé děti uvíznou v marshmallownové kaši, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Čelám se rozbil úl a včelí královna zahnala slony od vodní nádrže. Takže na tuhle misi budu potřebovat Sky. Podívej se po slonech pro případ, že by měli nějaký problém. Do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Rajdre volá Sky. Vidíš něco? Ano, vidím je. Ne, miláčkové, tam nechoďte. Rajdre, sloni vběhli přímo do chrámu. Tlapky, tak honem všichni do chrámu. Chasey a Trekre, vyrazte do chrámu a vyveďte slony ven. Jdu na to, Rajdre. Tunel je zablokovaný. Už jedeme, Trekre. Rable, Marshle, připravte se na start. Pomůžeme těm slonům dostat se ven. Trekre, zahákneme lano za tu kamennou desku a hákem na tlapkátoru. Jasná věc, Rajdre. Ha, lana! A teď naložíme naše velké přátele na desku. Marshle, zaplav podlahu do tunelu vodou. Robopse, zařeď na tlapkátoru zpátečku a rozjeď se. To bylo ofous. Díky za pomoc, tlapková patrolo. Žádný problém. Kdykoliv je potřeba přesunout zvíře, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.